A takhle my ve Znojmě přicházíme přes silnici. A prava. To je těžký styl. To nechápete, hele, my máme úplně dlouhý silnice, vidíte to, ne? U vás už bychom dávno takovou přešli a úplně nám furt pokračuje. To prostě nikdo nemá, to je jenom Znojmo forever. A teď už se blížíme na druhou stranu a jsme tam. Ježíš, trávník, my jsme to vzali špatně. Tady jsou hovna. Konečně jsme se odstli na chodníku. A nevíte, co je chodník? Máte smůlu. Chcete slyšet, jak prdějí boty? Tak se pořádně zaposlouchejte. Už nechce, kunda ne. Tam jde? Jo, my jdeme na zastávku vlastně, že jo? Pardon, no vidíte, to je zase kilometr přes silnicu. A pravá. A jdem strašně dlouho přes tu silnicu. To dělá tak na deběli ty lidi, ne? A víte, kde jsme? Na zastávce. Kdy nám to jede? 6. 17:23. 17:23. Přes nemocnici a na sídliště. Co víc jsme si mohli přát? Prostě styl.